Takže Kazmo, si ready, půjdeme na to. Pecnem to trošku. Uděláme show. Uděláme. Pojď si to říct prostě, pojď si to ale říct, musíme si to říct. Jsme dobří, jo. Je to výborný, už teď je to výborný, už to lepší být nemůže, ale to něco, aby to lechtalo na pindouru. Ještě, aby to víc lechtalo na tom pindouru. Jo. To musíme udělat, jo? Budem do toho. Tak pásem si. Jo. Ty vole, jo. Raní mejdan. Jo. Jsme dobří. Pojď. To budou vstupy. Jo. Budeme dobří. Pojď. Já na to nemám, Kazmo. Pojď, Bruno! To dáš? Pojď! Já to tak nemám. Pojď! Trému. Hecni se, pojď! Jakože bych... Pojď, dáme tam vstup! Dobře. To bude vysílání, pojď! Uděláme vstupík? Jo. Uděláme vstup a rozjedeme to jak chlapy! Jo. Bude to dobrý, bude to dost dobrý, a to ti říkám já. Co blbneš, co je, co se děje? Pojď, Kazmo, co se děje? Nevím, ztrácím v to víru. Proč to ztrácíš víru? Ty ztrácíš víru? Ty nemáš důvod ztratit víru, víš proč? Protože jsi dobrý, jsi dost dobrý! Jo, jsem dobrý! Jsem úplně na nic! Ne, jsi dobrý! Ne, není to dobrý! Jsi taky dobrý! Ty jsi taky dobrý, Bruno! Pojď! Ty lidi to mají rádi, pojď! Myslíš? Uděláme show! Myslíš? Jo! Tak jdeme! Jdeme dělat show! Uděláme show! Jo!